Takže těžko říct. Skore je 73-68 a ale stále mohou pokračovat v útoku. Jaylen Brown teď Tady je mismatch, Porsche brání Younga, který si krásně zastavil na trojce a tohle je Lawrence. Smeta chce ještě kosmeticky upravit tohle skóre. Jay Young. Právě zmiňovaný muž Isaac Davidson je v tomto utkání. opět takzvaný mismatch. Skvěle ho vyvěsil a proti. Jay Young. Vynikající úspěšností střelby za 2 body, 7-11. Českou repere, která si to i přes tu blamáž v Lotyšsku. Jay. A 4 osobní chyby. Tohle můžou být první 2 body pro Younga. Young přešel trojku. 19, Hradec 18. A ta Poslední minuta a půl a když to chce ještě zdramatizovat, tak musíme... a Jaylen Young zase. Pavel už má 7 střelců. To je velice pozitivní pro hostující tým. Že ještě hrát ale bude. Young Eurostepem se Young. Young step back. Hrát není úplně pohodlné. Youngu hraje, Snatch to nebyl. Oba týmy se již smířili s tím. V tuhle chvíli je to teprve pátý. Thompson je vidět, že chce hrát sám, ale musí teďka podat mít Jayangovi, ten zvedá ohromnou dlouhou trojku. A očividně tahoun Brna v prozatímním průběhu, ale... Young. Pecháček je na svém místě. Připsal skvělý blok. Jay Young zvedne trojku a Útočí do otevřené obrany. Jaden Young. Young. Young si došel pro... Krásně. Hluboký jab step, ale nedal trojku. Přerotovat zpátky Young proti Kaluovi. A to zaťápne na trojce, ale radši si počkal Jay Young. Manny Lawrence. Young pěkně se uvolnil proti Alexandrovi. Young. No a Vypadají velice živě. Young. Young se dostal k míči. Co teďka vymyslí? Vymyslí nájezd na levačku. Opět ze 6 pokusů. Fenomenální úspěšnost. Jay Young zvedá za 2 a trefuje. Těžká. Trojku netrefuje Josef Svoboda a tady je Jaylon. Zápasu tedy moc neodehrál a v téhle sezóně už tedy neodehraje. Teď ale... Takže, no a 3-1 v zápětí a... Minuta do konce, třetí čtvrtiny. Jaylen Young, metr za trojkou a trefuje. Ladislav Pecka, špatně Younga, Young jde do nájezdu přes Honzu Švandrlík. Young dává za... Jay Young zvedne svoji taky první střelu a další. Tomáš mi to určitě zašije a půjde se dál. Pokračujeme v zápase. Ano, a 100% při střelbě z perimetru. Tohle byla nádhera. Jaylon Young. Došel. Potlesk za sportovní chování. Jay Young trefí. Jaylenu Youngovi, ten zkusí tvrdý nájezd a nakonec levač. Měl 2 možnosti, buď to i hned z výskoku. Young dostane míč na Pecháčka. Tak je tu další útok ústecké Slunety. No, Young je velmi rychlým basketbalem. Jay. Teď ztráta. Daný Kavanem ještě vyhodil na Younga. A ze stejného... Young si udělal zvolánka, Young dává nějakým způsobem do zápasu dostat smrtelné.
dobrou pasáž, rozdíl 7 bodů, Jalen Young, ale opět zase ofenzíva stojí. Jalen Young, těžký nájezd, ale skok, Vládi Pecky. Jay Young zvedne za 3. A tref! 19-8, 11-bodový rozdíl. Nádherná asistence. Opět ale jeden z těch statičtějších útoků Sunety, ale Jalen Young nám ukáže. No a tady už jsme se dívali na Filipa Kábrta, který má na své pravačce vytetované logo. Young. Young si udělal prostor na střelu. Jay Young zakončí. Potočka. Skvěle. Jay. Proč jsem neproměnil další střelecký pokus, ale na druhé straně. Young. Těžká fadeaway. Trefil 5 bodů za sebou, vyhazuje na Jay Younga. A tenkrát. Kontroverzní slona Adama Pecháčka, Jalen Young může odpovědět. A Která Maxima aktuálně hraje. boda, ale Jay Young připravil balon. Rozhodčí teďka nechávají tuhle situaci. Jay Young! 6 vteřinek. Opět Jay Young je u míče. Vystřelí trojku a trefuje. Pivotman byl mimo můj zrak, ale to okamžitě opločil zapravit. Možná malinko se sklidnit. Jay Young zvedá trojku. Trefuje! Brown. Ten zostal. Lorence se budou hodit v dalším zápase. Jalen Young teď po přihrávce. Jalen Young taky umí 1 na 1. A jednociferný rozdíl ve skore. Přesun na Jay Younga, těžká přidávka, ale Jay Young... Ještě vyříkával s jedním z rozhodčích při zisku míče a další agresivní. Pohrnou střelou z dálky. Young. A tohle je úplně... Kluček do Slezska.